Městská nemocnice s poliklinikou má k dispozici nové přístroje. Ty slouží především pacientům následné péče a rehabilitačního oddělení. Naše nemocnice obdržela finanční dar ve výši 80 000 korun od nejmenovaného dárce, který s námi pravidelně spolupracuje. Tyto peníze byly použity na zakoupení dvou přístrojů. Podokam, který se skládá z podoskopu, dvou nastavitelných webkamer a softwaru, umožňuje snímání nohou ze zadu a plosek ze spodu. Záznam lze snadno zálohovat a sledovat tak výsledky a průběh léčby pacienta. Doteď jsme neměli možnost podívat se na tu plosku ze spodu. Teď já vidím celé vlastně zatížení té plosky té nohy, můžu si vytvořit vlastně snímek té nohy, s kterým já dál můžu pracovat, můžu si změřit úhly na té noze, můžu si změřit postavení patní kosti vůči třeba lýtku. Přístroj tak pomocí tlakové mapy odhaluje ortopedické vady a deformace nohou. Nová motodlaha zase slouží k rehabilitacím po operacích a úrazech kolene. Jedná se o přístroj, který v podstatě používáme pri liečbe pourazových stavov hlavně kolenného klubu, ale může se využívat aj pri liečbe kyčelných klubů. Motodlaha však nenahrazuje aktivní rehabilitaci. Jedná se pouze o pasivní doplňkové cvičení, které zlepšuje rozsah kloubů. Výhodou je anatomicky správný a plynulý pohyb, který lze nastavit podle pacienta. Nyní má nemocnice už tři tyto přístroje. Dva z nich využívají na oddělení následné péče a jeden na ambulanci rehabilitace.